Čus, jsem Švirinka a dneska už je z dalšího Spidermana a lidi dneska, počkej, tady mám nějakou holku, která asi po mně něco chce. Aha, vás si chce udělat se mnou fotku, takhle prostě jen před autem, jasně, úplně to dáme v pohodě, jasně. Nádhera, úžasný, nicméně, dneska lidi, jo, toto jsem zrovna teda nechtěl udělat, dneska lidi budeme, jak jsem říkal včera, dneska budeme teda dělat konečně ty základny. Protože jsem se koukal, že když si uděláme všechny základny, takže se nám bude mknout nějaký oblek a ještě na tom potom budeme muset udělat nějakou vedlejší misi, co jsem se takovým tátko koukal. Hned vám to ukážu. Dokončím všechny skrýše undergroundu, laboratoře Roxonu a vedlejší misi Hmota a domkneš tenhle ten oblek. Takže za ten oblek právě potom za to dostaneme, za to se docela těším. Takže asi aspoň něco, chápem se. Nicméně, ale tady ten, to tu misi, to je ten, to tu laboratoř, jak mu tady trošku tady jakoby píšou, tak když ji doděláme s nějakýma teda bonusovými úkolama, tak dostaneme víc těch žetonů. Dosáhnutí 60-násobného komba, což si myslím, že asi nedáme, budu muset asi hodně uhybat a podobně, ale uvidíme. A nebo proveď 5x likvidaci ze stěny. To likvidaci ze stěny si říkám, jestli to náhodou je jako likvidace, když budeme stát nahoře a prostě tajně je vezmeme, nebo jako jak, nevím. Hele, budeme na to muset přijít. My jsme dneska teda půjdeme lidi na ty laboratoře, doufáme se, vám bude video líbit, že jste se na to těšili, protože pokud jo, tak za to budu moc rád. A určitě nezapomeňte lidi hodit like, jak to znáte. Takže když tady bude prostě 800 likeů, bude to úžasný. My projdeme tady tím, teda projdeme. Tak to teda otevřem a můžeme jít snad dovnitř, tak jo? Vlez dovnitř. Hey, got your text. Good news. I can access Roxon security through the signals your suit is picking up. You never cease to amaze, my man. I do my best. Give me a sec to set up. Jerry, you there? I'm trying to fix the generator. Ooh. Stupid piece of junk. Pojď nahoru. No, I tried that. Likvidace z podřepu je tohle, to není ze stěny. No doufejme, že se to počítá jako ono. Tak schválně. Nepočítá se to. OK, dáme tam teda energii, jo? Stačí? Pohodička. Tak jdeme dál. Tak, pojď nahoru. Hey, I found something while I was poking around security. This is the lab where they noticed people were getting sick around Newform. Anyone ever say, hey, maybe we should rethink this whole Newform thing? Yeah. Rick Mason. Oh. Aha, to je pravda, že on byl jediný. And not a moment too soon. Tak jo, looks like security? Where the dumb stuff they've confiscated. Pak to jsme. Hej, počkejte, něco máme. The link didn't come from my team. We didn't know Newform makes people sick. Prej, že to nevěděli, no to nevím teda, no. Hele, můžeme otevřít tady bednu. Z toho získáme samozřejmě bonus. Jenže to je jakoby jenom, to je od undergroundu trošičku, nechápu, proč to je takhle. Jak se sem vlastně dostali, by mě celkem zajímalo. Jinak, jak se vám dostat dál? Je tamhle. OK. Tak jdeme tudy. Ty krásno, tam jich je. Ještě, že mám kamufláž, no to je pravda, no. Počkej, jak mám teda ale někoho teda dostat teda ze stěny? Tohle bude hodně zajímavý. Nebo ze jako, jak máte někoho prostě dostat z té stěny? Já se maximálně umím takhle jako ze zhora. Protože jako prostě hodilo by se to, co si budem, jo. Hodilo by se prostě dostat to dvakrát. Počkej, nejde to tohle? Prej ne. Prej ne. Tak nevím, jak to udělat teďko ty krása, aby jsme ho dostali z té stěny. No tak můžu ještě udělat tohle. Sakra, viděl mě. Kurňa, přemýšlím nad tím, jak to mám udělat pás té stěny. Tak už lidi vím, co mám přesně udělat. Tak nějak jsem teďko už na to teda přišel. A musím vlastně se... Wow, tady mám nějakého robota. Musím se prostě neustále tady držet takhle na té
stěně, jednoduše, jo, já vám to hned ukážu, jo, prostě má takhle přejdeme na stěnu a takhle dostanem. A je to likvidace ze zdi. Je to docela nějaký zajímavý, o ničem takovýmhle prostě jsem nevěděl, ani jsem to třeba nepamatoval z minulého Spidermana, prostě neznám to. A tak nevadí, aspoň jsme se teda naučili novým kouskům, prostě chápem se. OK. Tak, dostaneme se sem. Já půjdu teďko tady tudy dolů hezky. Tohohle týpka můžem dostat už rovnou, takže budeme mít dvojku. Super. Tady byl ještě nějaký týpek, já ho viděl. Tamhle jeden. Musíme prostě dostat lidi, jo? Jednoduše, já to prostě chci udělat. Mláčit pavučinovým úderem, no to zrovna tady jako nechci. Kam jdeš nahoru, boha? Prostě šel dolů. Nechci nahoru, tak. Dobrý, už si mě nevšímá. Tamhle je jeden týpek, no to je hrozně na prd tohleto, jak tady teďko takhle. Hlečky, půjdem sem. Tak, likvidace se zdi. Nice. Pěkně. Já nevím, jestli se bude počítat, počkej. Já nevím, jestli se počítá i to, že když bychom prostě šli dolů, jako udali to, že z tý zdi prostě eliminujeme, chápem se, jo. Jsem si, že asi by se to nepočítalo, no. Že mě nevidí, to je docela divný. Půjdu sem. Jak se tam mám sakra dostat k tomu? To jsem asi neměl dělat, sakra. Jdem se skrýt. Už jsem se skryl, už jsme v cajku. Likvidace ze... To je ze vzduchu, ale co? To jsem neměl dělat, dobře, škoda. Potřebuji tady toho jednoho týpka, aby sem přišel. Kámo, pojď sem. Kámo. Tady prostě týpek je přímo přede mnou, on tam stojí jak dement. Přesně tohle prostě potřebuji, hej. Fakt úžasný. No tak dobře, tak spadni. A vylez tamhle nahoru, protože jsem viděl, že někdo je tady do konce. Vydrž. Vychvíra se zezdí tam byla. Já chci aspoň jednoho, kámo, jenom omráčení. Jsem nechtěl, no, ale prostě co, nic mi mi nezbýval, on by na mě přišel. Takže musíme se zase rychle skrýt, já to musím lidi udělat, musím to udělat nějak. Mám to lidi, konečně, teďko už jim udělat ten 60 osobní kombo a můžem to prostě tady udělat, to je duše. Takže jdem lidi po nich. Jdem po nich, 60násobný kombo si myslím, že na 100% asi neudělám. A tak. Nevadí. Co ta kamera zase tady blbne, boha. Sakra, oni mají nějaký silný ty, oni mají nějaký silný rotačáky, to není vůbec dobrý. Takže asi půjdu mu dát jako silent. Budu muset být potichu jak hovado. Oni mají fakt nějaký dobrý zbraní, lidi, to fakt jako nedám. Nebo nejdřív dostat tady tyhle ty týpky. Jeden. Pojď. Ještě pojď, dobrý, druhý. Tak a máme. Takže sniper bychom měli lidi, jo? Nebo prostě týpky, který prostě po nás instantně tady takhle prostě šli, jo? OK, tak pojďte. To byl ten sprint, jsem teďko zkusil schválně. Pěkně. A skrý se, no tak. Počkej, hoď to po něm.
Pěkně, to jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ok lidi, tak jako, nějak jsem to tady teďku teda udělal. Ano, točím to až další den, mohli jste si to teďko všimnout. A už mi zbývá jenom pár týpků, opravdu jenom pár týpků, takže já doufám, že mi to momentáčko teda vyjde a dodělám teď ty týpky, protože včera už jsem potom se na to vykašlal a řekl jsem si, hej, už to nemá smysl, nějak mi to prostě včera nešlo ta hra. Takže jsem si řekl, že udělám to radši další den. A doufejme, že dneska lidi stihneme tedy jako všechny ty základny, jako ty přesně, který jsem od toho Roxxonu chtěl. Protože, ne že ne, ale jenom tahle ta jedna pitomá základna nám teda zabrala nějakých 15 minut minimálně. Takže já jsem celkem reálně zvědavý, jak tohle to zvládnem. Samozřejmě udělal jsem zase tu první challenge, jak jsem teda říkal, jak jsem teda mu teďko předtím, jakoby včera udělal, že jo. Takže jsem na to teďko reálně zvědavý a jo, asi to možná i trošičku teďko se stříhám, takže dejte mi udělat asi chvilku a já je tady teda zkusím nějak pomlátit. Kolik ještě zbývá? Možná už jenom jeden? Ne, dva, tři týpci. To by mělo být easy, ne? To by mělo být podle mě totálně easy, tak doufejme v to. Kámo, neříkej mi, že to nedám. Pojď, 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 teď ho musíš dát. Yes! Ještě jeden? Neříkej mi, že už není konec. Prosím, řekni, že je poslední. No! Máme to lidi, jdeme vysát reaktor, takže parádička, máme to konečně hotový, takže elednička. A jdem na to, pojď, vysaj to. Možná tím pádem i zároveň tohoto videjku bude dneska trošičku delší, takže doufám, že vám to nevadí, jo. Nice. Nuformový reaktor je zničený. That powered the lab down. You should probably get out of there. Through that office. Please don't come to life, creepy Roxxon armor. Přemýšlím, jo, tudy mám jít asi. Jsem právě trošičku nechápal, kudy mám dáčko jít. Tam říkal teda Genki, že přes kancelář, ale hej, díky, já tady tudy nikudy jít nemůžu, nebo jo, aha. Tam ne, já jsem měl jít tady tudy, no, nevadí. Could see if there's some Roxxon dirt in that computer before I head out. A stejně možná něco najdem. Na Roxxon. Hey Roxxon. There is a rumor going around that new form makes our people sick. Now come on guys. Of course that's not happening. And if it were, we would take care of you. Without you, nothing gets made. No new form, no plaza, and no future. And I gotta tell you guys, that future right now is at risk. So before you decide to spread what's really just a malicious lie, think again. Nicole, remember, we're here for you. Sometimes it feels like you're just competing on America's most evil. No, jako asi tak, no. To vidím úplně stejně. No. My se přitáhneme sem, vylezeme ven lidi a... Thanks for your help in there. Ještě něco? Fighting Roxxon's no joke. I don't know. The underground made it their favorite pastime. True. Seriously though, what kind of a friend would I be if I didn't help shut down the occasional toxic fuel reactor? Super, tohle to máme hotový. Takže lidi, já se domů teďko rychle dostat teda do další tý... laboratoře a snad to teda dáme, hej, jo, tu se tam rychle dostat. Tak jo lidi, jsme tady, takže můžeme jít instantně teda na tu druhou laboratoř, instantně, ale trošičku se bojím momentálně teda asi i toho, že, jak to říct, možná dneska dáme asi nejspíš jenom dvě ty laboratoře, protože prostě to dneska asi nestíháme, no uvidíme, jsem to celkem zvědavý, ale pokud se nám to podaří, tak dáme tři, jo, uvidíme. Jsme tady vevnitř. How do I get in? Doors down the stairs. Same deal as before. You power it and I'll open it. Okay. Takže energie. Čekej, energie. Boom. Generator's powered. I don't think it did anything. Tak mi otevři teda ty dveře. Can you see any power relays?
No, energetický vedení teda. Dobře. Odsuď a. Počkej. Tady je víc. Tady máme underground. Ale nevím, jak to mám sakra propojit, hej. To mi teda jako reálně teďko řekni, počkej, tak ještě jednou. Sem. Sem. Jak jakože ještě jich mám víc propojit, to si děláš legraci, ne? Kde jsou další? Hej, já jsem asi slepej. Já jsem asi slepej. Neříkej mi, že mám ještě propojit tohleto. Ne. Tak VTF. Však jsme to propojili, tak co je, v čem je problém? Lidi, věc, která by mě fakt teda reálně nenapadla, tak je, že jsme to měli takhle připojit k tomu generátoru a já tady na to teďku, jsem přicházel nějakou dobu. To si sem děláte srandu. Takováhle triviální věc. To fakt jako jsem bych nepochopil. Nicméně, my jdeme teda jenom tady jde dovnitř. A musíme teda mu teďka zase dostat momentálně totálně všechny, co tady mu teďko jsou. Musím se hlavně akorát kouknout, jaký tady teda mu teďko máme zase ty... Ježiš, má zase mapa nejdostupná. Jaký tady máme vlastně ty challenge? Já vůbec reálně nevím, jaký tady ty challenge jsou, musím se na to rychle jít podívat. Jo, něco je tady teda ta nějaká challenge s tou gravitační pastí, takže to bychom reálně mohli udělat, to mi přijde celkem takový jako fajn. To mám celkem jako rád, tu gravitační past, takže dáme, že dálkou minu, těžiště, dálkou minu, to je ona vlastně, jo. Takže stačí, když mám teďko, tady si teďko necháme objevit. Tamhle, haha, proveď 5 likvidací z podřepu, no, tak to máme easy, to je úplně v pohodě. Tak, tam to prosím tě dej, tak. Super. A teď. Nice, oba dva jsou podle mě down. Pomocí gravitační studny. Tak to není ono to, co jsem teďko chtěl. Gravitační studna. Je sakra teďko momentálně co? Teďko reálně vím, co je sakra gravitační studna, teda abych se přiznal. Fakt jako teď nevím momentálně. Nicméně, ale můžeme tady tohohle týpka teda dostat z toho podřepu, jak jsme říkali. Sakra samozřejmě, jdou po mně instantně, že jo? Pohodička, já se schovám, jako jsem to dělal předtím. No a lidi, já to tady teda nějak jakože pořeším, nějaké já se teda jako dostanu. Pokud se mi tomu dáčko podaří. Dobrý, týpek další, potřebuji ještě tři takhle dostat. Sakra, tohle není moc dobrý, musím se rychle schovat. Rychle. Schovávej se. Tak, už jsem hidden. Dobrý. Nejlepší je takhle dostat prostě jenom jednoho, když tady máte prostě jenom jednoho, tak ho prostě nějak dostat, že jo. Ale, jako takhle. Ha, nevědí o mě. Cože? Jak to, že o mě víte najednou? To není moc dobrý. Teď už o mě zase nevědí. To se mi hrozně líbí na tom Spider-Manově hezky, takhle ten stealth postup. To mě velmi, velmi baví. Tak a ještě jednoho mám to. Tu challenge jako splněnou. Tamhle můžu zajít? Raketomečník, ty kráso. Dva tady jsou dokonce. Ha, mám ho. Super. Nyní teďko musím přijít na tu gravitační studnu a mám to vyřešený. Lidi, mám to konečně hotový. Nechci jim říkat, ale já... jsem to fakt nadačil hodně dlouhéčko tohoto. Toto bylo fakt hodně dlouhý. Až moc nějak moc dlouhý mi přijde. Tak, uděláme teda tady tohoto. Zničíme to tady. A vidím ty lidi asi na to, že další tu laboratoř si asi nechám jako sám pro sebe. Protože tohoto je strašně dlouhý.
to je strašně dlouhý, to vůbec jako nejde udělat prostě v jednom díle. Je to hrozná škoda, abych to jako všechno rád jako natočil, všechno v jednom díle, jo, neříkám, že ne. Ale přijde mi to strašně dlouhý, že ani jako nějak, jak to říct. Jako, ne, další bonus. Jak to říct, no prostě, že se to nevejde všechno do jednoho dílu, ale nějak to musím udělat, že jo. How cool does it feel to be building the future every single day, huh? Well, it'll feel a lot less cool if we get shut down because of an ill-timed leak. Information security is vital to our survival, so from here on out, we'll need all employees to surrender phones, laptops, any other communication devices upon entry. Cool? Good. Remember, we're here for you. Say, Bobby. Okay, hello. Zmizneme odsud. A nakonec co se lidi ještě rozhodl, že ještě vám ten třetí laboratoř vám ještě nakonec se tady dám. We'll figure out a way to expose Roxxon without going the underground route. Couldn't take on an evil conglomerate without you. Thanks, man. Talk soon. Nice lidi. Takže máme teda druhou, ale teď ještě uděláme teda tu třetí. Doufám, že vám nebude vadit, že tohoto videjko fakt bude trošku delší, trošku víc delší, ale tak aspoň budete mít prostě po dlouhý době trošičku delší videjko ze Spider-Mana, takže doufám, že jste aspoň za tohleto rádi jednou. Co si budem. Takže počkáme, jak se tohleto načte. Laboratoř by měla být hned vedle právě toho, té zastávky, což je fajn. Takže mi vyleze ven a kde je laboratoř, jo, nějakých 130 metrů, což je úplně parádička. Fakt je to kousíček. Vlastně jenom jeden blok. Jeden blok vedle. Tak, jsme tady. Mám prohledat okolí? Proč? Tudy asi ne. Tak zkusíme tudy. Počkej, jak jakože, že tudy? Jo, tak teda tady tudy dolů musím jít, aha. No pěkně, tak jo. Tak, zapojíme tohle. Super. Takže vodou kruží nemusím ani spojovat jako předtím. Dobře. No, pěkně no. Takže co tady máme? Proveď 5 likvidací ze stropu. Dobře. Proveď 5 rozhodujících úderů. Tak to by nemělo být zase tak těžký, si myslím, no. Ale teda, jako z toho stropu, no, to bude celkem zajímavý, když podle mě to bude podle mě v pohodě. Jenom musím najít teda nějaký strop, ze kterého bych se teda jako nějak snesl dolů, no. No, nějak na to přijdu. Dejte, že dejte mi chvilku, já teda tady nějak pofacku, nějaký tady zmlátím, protože nebudu vám to tady teďko dávat, jako jak je tady mlátím, protože to se bude nadlouho strašně. Teda nechci říkat, lidi, to bylo jednodušší, než se zdá. Tohle nečekali, nice. To, mám to aspoň achievement, parádička, fakt tohle to bylo jednoduchý, já jsem to udělal všechno na potichu. No má, neměl jsem ani jednou jsem tam neměl žádný ten, jak se tomu říká, no, alarm. Takže parádička, no, to jsem strašně moc rád, ty kráso. Nicméně tohoto by měl být poslední nuformový reaktor. Pokud si teda myslím. Měl by, ne? Jak se mám odsud dostat do tudy? Jednoduše. Co tady ještě máme? Dear Roxxon employees, as thanks for your hard work, we put together a little gift package to get ready to look cool in some killer Roxxon swag. Oh, what do you guys see these sunglasses? We got tickets to our holiday gala and, you've been waiting for it, complimentary enrollment into our coaching program. Boom. Hey, maybe I'll see you in class. Remember, we're here for you. Yeah, we're here for you. Okay, no, dobře, no. Can you imagine telling yourself a year ago that we'd be taking down an evil energy company together? Boha. Honestly,
No. We've gone from making batteries and chemistry to you becoming a human battery. It's wild, dude. Can't wait to see where we go from here. No tak nicely. V tom případě já jsem jako zvědavý, jestli jako, že nám ještě něco Spider-Man něco řekne. Že jsme teda jako dodělali tu laboratoř, tak jako něco, víte co? Rovnou pod nosem. Nic. Nepřátelské základy 36. Aha, no tak jakože mám všechny základy ty 3 dodělaný. Tak asi jako nic, no. No nevadí. Nicméně, teď to dneska lidi ukončíme, nebo... Shutting down those Roxxon labs put a serious dent in their reactor production plans. Nice. That is great news. They may not be done for good yet, but we just saved a ton of people. Celebratory hot dogs are on me next time I see you. I'll take it. Thanks, man. My jsme tady dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, příště se uvidíme u dalšího teda dělání těch základen, což bude konkrétně teda zítra, kde teda budeme dělat ty základny toho undergroundu, doufám, že to bude tady jako jednodušší, než to, co jsme měli pro dnešek, ale předpokládám, že asi spíš nebude, že to bude jakoby na stejno, že tady vidím pro 5 eliminací nebo likvidací a bla, no chápem se, ale uvidíme. Já jsem na to celkem zvědavý. Nicméně, to bude dneska všechno, my se uvidíme příště a zatím, čus.